předřečníci hovořili o tom, že Evropská unie má alternativu, že naše členství v Evropské unii má alternativu, že tedy nemusíme být členem Evropské unie, a v projevu Jiřího Pejna navíc zaznělo to, že ten rozpad Evropské unie, ke kterému pravděpodobně dojde, protože zatím v dějinách se všechny takové říše jednoho dne rozpadly. Jediné, co nevíme, jestli to nastane za rok, za pět, za 10 let nebo za nějaké jiné období. A že ten rozpad nemusí být úplně sametový. A že tedy je na nejvýš patřičné zaprvé se na to připravovat, hovořit o tom, a že ještě lepší by bylo usilovat a docílit toho, aby Česká republika se vyhnula tomu živelnému rozpadu, předešla nákladům, které s ním budou spojeny, a aby vystoupila zavčas. To, co mnohého napadne, je, jaké by to mělo přímé finanční důsledky. Já, protože v té mé přednášce bude pár čísel, tak jsem si připravil i prezentaci, proto tady dnes máme tento projektor. Já začnu něčím, co se vám bude v první 2 minutách toho mého příspěvku zdát relativně nesouvisející. Víte, že v březnu 2010 de facto zkrachovalo Řecko, zachránila ho pouze narychlo sjednaná půjčka ve výši 110 miliard eur, ta pak byla následována další půjčkou 130 miliard eur, to jsou čísla mimo naši představivost. Následovalo Irsko, další stát eurozóny, který zkrachoval, nebyl schopen financovat své výdaje a požádal o nouzovou půjčku. Dostal půjčku 68 miliard eur. Následovalo Portugalsko 78 miliard, následovalo Španělsko. A jestli víte, co měly všechny ty státy společného? Měly společného mnohé, ale jedním z těch aspektů je, že všechny tyto státy byly vlastně na špičce takzvaných čistých příjemců evropských dotací. Největším příjemcem evropských dotací, jak ukazuje tady ten obrázek z takového sledovacího serveru evropských financí moneygoround.eu, tak největším příjemcem bylo Řecko, které za dobu, kdy do evropských společenství v roce 86 vstoupilo, 81 vstoupilo, tak získalo vlastně čistého nad rámec toho, co zaplatili do Bruselu. Dostali obrovskou částku, 100 miliard eur. Podobně vysokou částku získalo Španělsko. A Irsko a Portugalsko následují. A já chci říct, že to není úplná náhoda, že ty země, které dostávaly nejvíce dotací, že skončily nejhůř. Není to úplná náhoda, byť to leckdo může svádět na něco jiného. Totiž ty dotace, když jsou jakoby za nic, tak oni mají některé své důsledky, já zmíním 2 ekonomické důsledky. Pro země, která je v eurozóně, jako třeba Řecko, když přijdou dotace navíc, nad rámec toho, co se v té zemi vytvořilo, tak je to podobné, jako kdyby začaly ty peníze padat z nebe, nebo jako kdyby je vláda začala tisknout. To znamená, vzniká inflace, rostou ceny. A tento růst cen v situaci, kdy země má euro a jeden kurz vůči koruně, vůči dolaru, tak to znamená jediné, ztrátu konkurenceschopnosti, zpomalení ekonomiky, zpomalení výběru daní a všechno to, co pak následuje a vede k tomu krachu. Pokud země nemá euro, tak můžete říct, že ten příliv peněz nezpůsobuje inflaci, protože vždycky ty peníze, když přijdou, tak musí být někdo jiný, kdo si je koupí, ale pro zemi, která nemá euro, tak tento příliv peněz těchto darů navíc znamená tlak na zhodnocování měny a zhoršuje konkurenceschopnost, snižuje export. Exporty se pochopitelně při zhodnocené měně stávají dražšími. Ty efekty jsou tedy podobné, ať země má euro nebo nemá euro. Ty peníze, které přichází navíc a jsou, jako kdyby padaly jako mana z nebe, tak jsou ekonomicky nebezpečné. Není to tedy náhoda a chci říct, že žít na úkor cizích daňových poplatníků není žádná výhra.
Česká republika aktuálně je čistým příjemcem evropských dotací v tom smyslu, když měříme, kolik peněz od nás jde do evropského rozpočtu a kolik peněz z evropského rozpočtu proudí do České republiky. Česká republika je čistým příjemcem aktuálně mezi 1 a 1,5% hrubého domácího produktu. V této tabulce vidíte, že v roce 2011, to jsou poslední oficiální data, která jsou k dispozici v rámci institucí Evropské unie, tak jsme byli čistým příjemcem zhruba 0,8% hrubého domácího produktu České republiky. A když se díváme na schválený státní rozpočet České republiky na rok 2013, na rok, který ještě neskončil, tak ten rozpočet, když nikdo neví, jak to bude, tak počítá s tím, že budeme mít čistý příliv peněz ve výši asi 1,5% hrubého domácího produktu, což je asi 50 miliard korun. A kdo je tím největším příjemcem? Tady ta tabulka ukazuje, a je to ze zákona o státním rozpočtu, že přes Ministerstvo životního prostředí má plynout asi 10,1, to je ten první řádek, dotací z Evropské unie, že se k tomu má přidat 0,27 miliardy na spolufinancování těch evropských projektů. Ministerstvo pro místní rozvoj 11 miliard, Ministerstvo průmyslu a obchodu 9 miliard, Ministerstvo dopravy plánováno 17 miliard, Ministerstvo zemědělství dotace zemědělcům 26 miliard, Ministerstvo školství 17 miliard a Ministerstvo kultury 1,5. Dohromady očekává státní rozpočet příliv 93 miliard korun. Na spolufinancování těch evropských projektů se vynakládá 13,7 miliardy korun ročně. Znamená to, že státní rozpočet s těmi evropskými dotacemi i s tím, co k tomu přidává, financuje ročně na 106 miliard dotací v podobě evropských projektů. Pochopitelně vystoupení z Evropské unie by znamenalo konec těchto toků. My nevíme, kdy se Evropská unie rozpadne, nebo kdy z ní Česká republika vystoupí. Pravděpodobně to bude v době, kdy Česká republika už sotva bude čistým příjemcem evropských dotací. Ale protože chci tu situaci promítnout, co by se stalo, kdyby taková situace nastala ze dne na den, jako by v letošním roce nebo v příštím roce, tak bych chtěl naznačit, co by to znamenalo finančně. Pro zemi, která je v situaci čistého příjemce. Pochopitelně jiná argumentace by probíhala v Německu, nebo v Británii, nebo ve Francii, v zemích, které jsou čistými plátci do rozpočtu Evropské unie. Tak pochopitelně první důsledek, že bychom nedostali ty dotace ve výši 93 miliard. Druhý důsledek, že bychom nemuseli platit členský příspěvek, ten je kalkulovaný v rozpočtu 36 miliard korun. To ovšem ještě neznamená, že jsme 57 miliard v plusu. Já za chvilku zmíním, že to má nějaké další rozpočtové důsledky, ale pochopitelně první, co koho napadne, je, kdo by tedy platil ty naše silnice, kolem kterých jsou nápisy, že to je spolufinancováno z fondů EU, nebo že to je navrženo na spolufinancování. Kdo by platil ty zemědělce? To je asi otázka, která napadne každého, minimálně každého silničáře nebo zemědělce. Jaké jsou tedy ty další rozpočtové důsledky? Tak my posíláme do rozpočtu Evropské unie ještě nějaká dovybraná cla a hlavně, kdybychom přestali být členem Evropské unie a jinak by se nic nezměnilo, tak veškerá cla na dovoz zboží do České republiky by byla příjmem českého rozpočtu, to znamená, že samo o sobě by tam přibylo zhruba 10 miliard korun. Státní rozpočet by ušetřil 6 miliard korun na administrativě těch evropských fondů. Je to tak, že administrativu platí Česká republika. Řekněme, že Státní zemědělský intervenční fond rozděluje 26 miliard dotací zemědělcům, ale samotný provoz toho Státního zemědělského intervenčního fondu stojí 1,6 miliardy korun, které musí státní rozpočet vybrat samozřejmě z kapes daňových poplatníků. Tedy ty administrativní náklady na úřady úředníky jsou zhruba 5,5% těch přerozdělovaných částek. Takže dohromady by na administrativě státní rozpočet ušetřil 6 miliard korun. Pochopitelně státní rozpočet by ušetřil 14 miliard toho spolufinancování.
Takže dohromady ten finanční benefit by byl 66 miliard, ale na druhé straně by nepřiteklo těch 96 miliard. A někdo řekne, to bychom byli tedy v situaci, že je potřeba nějak ty dotace hradit, a když už by nepřitekly na to peníze z Evropské unie, tak asi bychom museli šetřit jinde nebo zvýšit daně, abychom mohli dál ty dotace platit. Já věřím, že my se na to díváme opačně, že to, co tady vzniklo, že stát každý rok rozděluje 106 miliard korun na dotacích, je zlo, je to něco, co velmi kazí trh, velmi kazí morálku, velmi to kazí lidi, a že je to jedna z nejúžasnějších věcí, které bychom si měli přát po rozpadu Evropské unie nebo po našem vystoupení, že toto přerozdělování, toto dotování prostě skončí. Takže bychom měli usilovat ne o to, abychom našli takzvané zdroje jinde v kapsách daňových poplatníků na tyto dotace, ale měli bychom se radovat z toho, že tyto dotace skončí. Takže já bych viděl to ukončení našeho členství v Evropské unii naopak jako příležitost ušetřit lidem peníze, nechat jim je v kapsách. A těch, kdo by se ptali, no ale kdo mi teď vynahradí ty dotace, které nebudu dostávat na tento vzdělávací projekt nebo na tady tu moji zemědělskou činnost, na tady to moje malé a střední podnikání a tak dále, tak bychom mu řekli, ne, nebudete dostávat jiné dotace, ale my vám ty peníze necháme v kapsách. Takže to si myslím, že je vůbec nejúžasnější příležitost na tom, když se členství České republiky v Evropské unii ukončí. Děkuji za pozornost.